Takže čau, já jsem Fajn a zdravím tě u novýho pranku nebo takový prostě pičovinky. A ještě než se do toho pustíme, tak bychom všem chtěl říct, že si nikoho srandu nedělám, že to jde pouze jenom o herecký výkony, jo? Tak se pojďme podívat na ty reakce. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, zeptám se nějaký hodně silný cigarety. Silný cigarety? Silný, hodně. Tak to jsou všechny jako tvrdý. To je... Tak nějaký tvrdý. Kamelky. Tvrdší. Tvrdší? Tvrdší než kamelky. No, to já nedokážu, jako tam ta síla není jako napsaná, ale žlutí jsou třeba nejtěžší, jako potom nedokážu víc jako... A můžu si je obtěžkat, prosím? Obtěžka. Obtěžka. A vy myslíte, že poznáte jako tvrdost tím, že jak budou těžký, jo? Jo, to ne, nevím, jo. No tak, to slyším poprvé, to. Těžší ještě. Těžší? Těžší. No to potom byste musel mít tu krabičku, že tam je víc těch cigaret. Jako, no, tam... no. Prosím. Dobrý den. Já bych sem chtěl peníze. Penížky. Tady bunka nemáme. Tady musí být penížky přečena. Prosím. Penížky tady jsou, ale ne moje. A moje? Taky ne. Aha. Nemáte penížky taky. Ne? Tak příště. Tak nashledanou. Jaký těžký. No to potom máte takhle za 238 korun, tam je 40 kusů. No, ty jsou těžší. Ty jsou a karton. Karton toho chcete? Černý. No, alebo... No. Něco lehčího, manko, modrý kamelky, jo, to jsem chtěl vlastně ze začátku, modrý kamel, zaplatí modrý, děkuju, těžký, modrý, ale jedný, dva. Já myslím, že karton, že jste předtím ne, říkal. Ne, dva. Jarušku, nešel jen na to. Kolik peníze? 266 to bude. Dobře, nechci to 200. Prosím? Nechci to 200. No to nenechám, protože je to 266, to bych se okradla, víte? Dobře. Jaroušku, prosím. Já už půjdu. Děkuju. Ano, taky. Jste moc hodná, mějte se hezky. Taky. Našle. Nasledanou. Dobrý den, můžu se zeptat iPhone 5S, prosím. 5S Go, jako co chci? 5S Gold, prosím, jeden. Nemáme, žádný. Není vůbec už ani skladem? Není, můžete se zkusit zeptat nahoře, 512. 512, dobře, a něco byste mi nabídnul? Něco? iPhone nemáme vůbec. iPhony, a tak Android klidně může pomalá hovna, klidně může být, říká Strejda. Můžeme klidně něco dobrýho, rychlýho, Španělsko, prosím. Znáš, že tady máte výběr, můžete se podívat. Nějaký větší výběr, prosím. Ale to černou kofru tady nemáte? Ne? Malinouka? Dobře, děkuji, naschle. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se zeptat z toho Red Bullu, nemůže se mi stát něco špatně se zdravím? Ne. Ne? A budu lítat? Budu taky? Ne. Nebudu lítat. Lízátko jsem koupil vám, paní. Jo, bude to 66. Peníža? Ne, 66 korun. To rachta. Kolik? 66. Kolik? 66.
670, to je dobrý. A lízátko si dejte, prosím. Jo? Jo. Dobře, mějte se, lásky. Nic vám nekoupím, kecám, kecám. Prosím vás, musím zeptat tričko z Svag. Tričko ze Svag. To ne, to nemáme. Nebo Vago. Takový to tričko barevný tým Vago. Prosím, jestli to byste mě pomohla s tím tady. Tak to asi nemáme, nic mi to neříká. Vago, to je tričko. Ani tady nevím tam. Ne, to vůbec mě vůbec neříká, co myslíte. Tričko Vago. Tady jsem už koukal. Fuck off, jo, fuck off, jasný, a tell the ještě, co? No, takže jenom takhle. Dobře. A růžové co tady? To je smajlík nějaký. A růžový zjíví se fuck off? Ne, jenom takhle, co tady vidíte. A tam není? Ne, jenom takhle. A tady? Jenom tady takhle. Dobře, děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si vás přišel zeptat, jestli byste byl můžu zvlášť přečet člověk, jaký něco tam pryč. Kde? Tady u vás a někam pryč, jestli byste co šlo jet. Jako dovolenou a kdy chcete? Chce tam. Kolik vás bude a kdy byste chtěl odletět? Jenom já nemám moc kamarádu, ale vydal jsem peníz, že by se mi něco nedřív přes vás tam, jestli by to šlo. Tak a zítra nebo jaký termín? Zítra může být, kdyby se něco našlo, zítra. Jo, no. A sám budete teda, jo? Sám by jsem letěl. Tak vydržte vteřinku. Forma stravování, na jak dlouho? Snídaně je bagety a vajíčka. Myšli? Ještě jednou, snídaně nebo? Snídaně, vajíčka a bagety myšli. To jsou bufetové snídaně většinou. Jo, takže tam byly. Ale jestli chcete jako celodenní jídlo, nebo stačí jenom snídaně? No, jenom snídaně a stačí. A u moře letecky, jo? No jo, tam cak, no. A dokdy se musíte nejpozději vrátit? To je jedno asi. To je fuk úplně, já tam můžu být klidně 2-3 dny. Týden, 8, teď 3 dny. Ten týden bude ideální. Týden, taky týden. A máte nějakou představu o ceně? To je jedno teďka pro mě, jakoby klidně velký horký maliny tam. Prosím? Klidně hodně velký klidně. Už to by šlo. Velký tam. Nevadí, no. Já mám něco, jsem vyhrál peníze. Jste vyhrál peníze? Vyhrál jsem peníze, co by se mi někam si užít trošku zábavy. Jasně. Takže all inclusive stravování jo, celodenní? Jo, snídaně, večer, no, bagety. Dobrý den. Můžu se zeptat, kdy bude volno? Má ještě jednu jízdu. Dobře, děkuju. Já už klidně můžu jít. No, tak ještě, dobře. Včera mě vyhodili tady právě sekuritáci, no. To asi pro malý děti, no. Nevím. Si myslím, že asi ne to nechci. Já jsem to tady nikde nečet právě, tak jsem to chtěl zkusit. Tak já přijdu potom, tak děkuju, naschle. Jo. Děkuju, jste moc hodná na mě. Tak se podívejte takhle, jo? Nejbližší lety na to. Egypt je to. Do Egypta nechci. Do Egypta nechcete. Co náhoda, to je rádio, tam to Evropa. Ne, to není rádio, to je země. Egypt.
Francii, Chorvatsko, do Chorvatska jezdí každý blázen, ne? Itálie. Itálie, Sardinie, Sardinie, tam teda už... Sardinie bych chtěl. To by se mi líbilo, Sardinie. Ale to už je pryč, bohužel. Tam není jednolůžkový pokoj. A nejde to... Já můžu mít dvoulůžkový pokoj. Kanárské ostrovy. Klidně dvoupokoj. Já tam spalím ale... holky. Spalíte holky, no. No, ale když teď vyjíždíte sám, tak... Musíme zkusit na jinou lůžkovej. Co Kanárské ostrovy? To Kanárské ostrovy, to je dobrý. To by bylo dobrý. No, jo. Tak třeba tady takhle je to cenově, jo? Od let 21. nebo 25. No, to by možná šlo domluvit. Chcete peníze? No, ještě ne, ještě si vyberte si hotel, jo? Beach, tam Katilo Beach, tam je beach. Jakože je tam pláž, no, tam ale tohle beach. Je poměrně daleko. Daleko od pláže, tady Maxorata, 39 990. No nevadí, penížky jsou, penížky máme, ale nemáme bagety. Co nemáte? Bagety, tam budou určitě taky bagety. Snídaně jsou švédský stoly, tam si vyberete. Švédský stoly? No, jako bufetový stoly. Co je tohle za stůl? To je italský stůl? Tenhle můj stůl. To je český stůl, nebo to není švédský? To je polský stůl. To je polský stůl. Já pojedu tam, kde to volí. Já te tam to, tam, nevím. Tohle te mi líbí. Ty jo. To je jak na tapetu na telefonu úplně. Já tam, no, pardon, tam. Jo? Pardon, tam by se mi líbilo. To je to tam, hambagety. To jsou ty snídaně, no. Já to tak, no, můžu tam, no. Zavolám maminku, ptám se tady, maminku, jsem tady za chvilku. Ano. Děkuju, hodná na mě. Ahoj. Dobrý. Já jsem si chtěl zeptat, já nemám moc kamarádů, a já jsem si zeptal, jestli bychom se... Asi ne. Jestli bychom se... Já vidím, že natáčíte, by the way. Já nenatáčím. To jsem... Nadáváte zvuk? To jsem zapnul omylem asi... Už jsem to vypnu, ale jestli na televizi koukat spolu. Mohli bychom spolu koukat na televizi v datáku. Nebo koukat na telefony spolu. Ne. Já si můžu? Ne. Chvilku koukat s váma. Ne. Chvilku, kamarádi budeme, nebudeme. Kamaráde. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se zeptat, máte Pandela? Máme Pandoru, co potřebujete? Pandela. Anděla. Pandera. Pandera. Nevím, co myslíte. No Pandela. Nevím. Pandera. Tady. Pandera. Je tady Pandera? Je tady Pandora, ano. Pandela. Dobrý den. Mohl bych sem poprosit tamhle to. A co? Tamhle to. Ty křídla myslíte? No. Tamhle ty. To. A co přesně myslíte? Ty čtyři. Ta. To. Můžete tam prosím tam kousek k tomu. No. Nahoře! Tady? Vejš nahoře! Takže ty křídla nahoře. Žebřík by to chtělo. Tamhle osm! Osm hodinka! Hodinka, ty! Tam je pět křídel. Ne! Osm! Takže budete chtít osm peníčku. Ne! Pandela. Sedm. Panděra. Nemáte, pan... Pošte mi to na mobilu, to skáníte.
Panděra. Pandarta. No, nevím. Já zavolám. Jo, to byste byl hodný. Panděra. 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 Tamhle. No, těch pět křídel? No. Ale jsi teď jakoby osm. No. Samotně nebo no, meničku za noukama. Ty jsem to říkal celou dobu, vlastně pět, osm. Já už nevím, kolik jich je. Máte hamburger? Máme hamburger. Máte pití? Máme pití. Já už si pití. Takže pití. A osm. Pití. Ale jeden to a tamto, prosím, a nebo tam. Jedno pití, prostě jedno pití, to je celý. Dobře. No. Dobře. Děkuju. Tam nechci. A který ten hamburger chcete? Nechci hamburger. Nechcete, jedno pití a těch 8 přijde. Jedno pití jsem říkal od začátku, když jsem přišel. Terko, můžeš sem přijít? Můžeš. Tady. Nechceš se Terce vůbec sem jít? Ona je tak trošku zpomalená. Dobrý den, můžu jedno pití, pan mě nemůže vůbec pochopit celou dobu, říkám to úplně jasně, stěžovat si nebudu, ale celou dobu říkám jedno dále to pití tady. Tak 39. Dobře. 40. Díky. Já taky děkuju. Tak a tady máte to pití. Jo, děkuju, mějte se fajn. Lidlajka, to jsou srandy tohleto. Dobře, no tak já doufám, že vám video líbilo, jestli ho, tak než vám teda palc nahoru, komentář, sdílejte video, ať se dostane k vaší babičce, mějte se fajnově. Konec píčoven, ty vole. Prostě doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak než vám teda palec nahoru. Ještě jednou bych chtěl říct, že jste fakt nesměl žádným tady těm nějakým lidem s nějakým zdravotním problémem nebo tak. To vůbec ne. Nezapomeňte dát palec nahoru, komentujte video a mějte se krásně, nezapomeňte myslet pozitivně a co se děje, čus.